Dobrý den, vítejte v našem spaní na medu. Já jsem Tomáš a rád bych vám řekl pár informací o tom, jak spaní na medu funguje v zimě. S Lenkou jsme spaní na medu vybudovali jako unikátní spojení glampingu a apiterapie. A spaní na medu je pak místem, kde se můžete bezpečně ubytovat a bydlet se včelami, nechat se léčit jejich silou a pozorovat je všemi smysly. A takto máme včelky ve spaní na medu od dubna do konce října. Včelky jsme v jejich úlech v říjnu přemístili na zimní stanoviště. Vidíte, že už jsou teďka hodně zapadané sněhem a takto zůstanou až do dubna, kdy je opět budeme stěhovat do spaní na medu. A jak to tedy funguje ve spaní na medu v zimě? Máme 18. prosince a na většině míst České republiky není po zimě ani památky. My se ale nacházíme v říčkách v Orlických horách ve výšce 730 metrů nad mořem a kolem nás je nějakých 30-40 cm sněhu. Teplota 8 stupňů pod nulou. Jeden z důvodů, proč jsme se z velkého města přestěhovali do hor, je právě vnímání té rozmanitosti různých ročních období v průběhu roku. A zimu tady máme takovou, jako si ji pamatujeme z dětství. Studenou a bílou, a to až do konce března. A proto ji tak milujeme. Spaní na medu jsme uspůsobili tak, aby všechno fungovalo i v době, kdy jsou venkovní teploty hluboce pod nulou. A přestože je venku opravdová zima, uvnitř je krásně teploučko. A dokonce si nemusíte ani sami topit. Stačí zmáčknout tlačítko na dálkovém ovladači. A na 27 metrech čtverečních ve spaní na medu naleznete všechno, co pro svůj komfort potřebujete. Přes velká okna můžete pozorovat okolní zasněženou přírodu. Ve spaní na medu máte zimu doslova na dosah ruky a přitom jste v pohodlí. Spaní na medu je jedním z mála glampingů, které fungují plnohodnotně i v zimě. Navíc je umístěno v srdci Orlických hor, kde můžete zažít tu pravou, bílou, nefalšovanou zimu. Tento výhled budete mít z královsky velké a pohodlné postele, ve které se báječně vyspíte. V plně vybavené kuchyni naleznete vše, na co jste zvyklí, a to včetně kávovaru Nespresso. Přestože jsme v Maringotce, koupelna má veškeré standardní vybavení. Splachovací záchod, vytápěný žebřík a teplou sprchu, kde rozhodně nemusíte šetřit s množstvím vody. Pro milovníky zimních sportů je tu vše na dosah. Přímo ze spaní na medu koukáte na lyžařské středisko Říčky v Orlických horách. Na běžkách nebo skialpech můžete rovnou ze spaní na medu vyrazit anebo popojet autem na hřeben 3,5 km, kde začínají upravené běžkařské trasy. No a na protějším kopci je k dispozici jeden z nejlepších kitingových spotů v České republice – kopec Pustý. Pokud byste tedy chtěli strávit váš čas v zasněžené horské přírodě a být tak zimně na dosah a přitom v komfortu, přijďte nás navštívit do spaní na medu.